pánové Zdeněk Izer a Marek Dobrodinský. Dobrý večer, dámy a pánové. Je tady další vydání našeho pořadu Proč ne? Můj dnešní host je muž pracující v rezortu ministerstva vnitra. Takový člověk se nerodí ani jednou za 100 let. Takový člověk se jednoduše vyskytne. Tento člověk se vyskytl před 30 lety v obci Bystré u Chytřan a hned od počátku k němu osud nebyl příliš přívětivý. Perzekuce nejen mezi spolužáky, v rodině, ale také od bývalého komunistického režimu. Ten ho zařadil ke studiu do pomocné školy. Ve třetí třídě přechází do diagnostického ústavu. Odsud prchá a je omylem zařazen ve funkci pomocného dělníka v ČKD. Po sametové revoluci vstupuje do vojsk ministerstva vnitra a plní se mu jeho životní sen. Z řadového policisty se stává mluvčím celého rezortu. Dámy a pánové, nadporučík Alois Maňas. Pane nadporučíku Maňasi, začnu otázkou z vaší rodiny. Co váš otec, kde pracuje? Táta zametá ulice. Co vaše paní matka? Taky zametá ulice. Co vaši... Já jsem jí slíbil, že jí zamává. Co vaši sourozenci, máte nějaké? Sestru? Ne. V tom případě váš bratr, co dělá? Brácha je na univerzitě v Oxfordu. Je až s podivem, z jakých sociálních poměrů se jeden z vás dostal na tuto proslulou univerzitu. Co tam dělá váš pan bratr? On je v lihu, má dvě hlavy. Pojďme tedy ještě hlouběji do vaší rodiny. Slyšel jsem, že jste čerstvě ženatý. Dotěrná otázka, museli jste? Nemusel, ale ona čekala dítě. Víme o vás, že jste velice krátce pracoval také jako krmič v zoologické zahradě. Krátce říkám záměrně, protože šlo tuším o jedno odpoledne. Co se stalo? Oni mě vyhodili. Politika nebo... Ne, že jsem moc pomalej. Jak k tomu došlo? Jdu takhle krmit, otevřu klec a frnk, frnk, obě želvy zdrhly. Dobrá. Je tady váš... Je tady váš služební vůz. Je veřejným tajemstvím, že jste používal vůz Trabant 602. Ten jste ovšem musel vyměnit a ne dobrovolně. Co se s ním stalo? Mě ho počůral pes. Velikej. Doga. Já jsem slyšel, že šlo o vážnější incident. No, on ho potom i zahrabala. Dobrá, ale... Před naší televizí stojí váš nový služební vůz. Poznal jsem ho podle toho, že je na něm nápis policie. Je tak říkajíc ušitý na míru. Je širší než delší a má stěrače nejen vně vozu, ale i uvnitř. Proč? No já když vezu kucí od nás, tak chtějí všichni sedět vepředu a dělají... Prosím vás. Je doba restitucí, doba navracení majetku, který uloupili komunisté. Dotkla se tato doba nějak i vás? Dotkla. Mě vrátili pole. Jak hospodaříte s vaší zemědělskou půdou? To mi poradil táta, abych dal na půlku brambory a na druhou slepice. Jaké máte výnosy, pane Maňasi? Brambor mám takovouhle hromadu, ale ty slepice moc nejdou. Asi jsem je dal moc hluboko.
Další dotaz se týká vašeho oblečení. Ministerstvo vnitra bylo kompletně celé přestrojeno do nových slušivých uniform. Vy jste ve starém. Proč? Já jsem taky dostal novou uniformu. Tohle je civil. Pane... Pane nadporučíku Maňasi, je tady konečně otázka, která se týká přímo vašeho rezortu. To, co držím, je svazek Bezpečnostní informační služby, zkráceně BIS, který je veden na jednoho politika z jedné koaliční strany. Víte, o co jde? Ne. Já vám napovím, je to předseda jedné koaliční strany, nosí knír, kouří dýmku. Jeho jméno začíná písmeny Kal a končí písmeny Voda. Už víte, o co jde? Ne. Já ti dám taky hádanku, jo. Hele, je to na zdi, má to 5 nohou. Když to leze nahoru, to má 5 nohou. Když to leze dolů, to má 3 nohy. Jednu ruku, je to modrý a píská to. Co je to? Tak ani při troše dobré vůle nevím, aspoň byste mohl prozradit divákům, o co jde. Já taky nevím. Dámy a pánové, náš čas se nachýlil ke konci. Příště proti mně usedne Vladimír Žirinovský, takže můžeme očekávat podobně zajímavou debatu. Já vám děkuji za pozornost. Nashledanou.